zásadě se dá nejvíc říct, že je úplně jedno, jestli fotografuje módu, lidi na okraji společnosti, hudebníky, slavné herce, neslavné herce, tak je to nějaká snaha nalézt něco pozitivního v současném světě. Galerie hlavního města Prahy představuje výstavu Bruce Weber My Education. Takto se vzájemně přivítalo české publikum s věhlasným americkým fotografem na vernisáži jeho výstavy v Domě u kamenného zvonu. Bruce Weber je známý především pro inovátorský přístup k módní fotografii. V 80. letech v ní svým neotřelým odvážným přístupem způsobil revoluci. Měli jsme nakonec kategorie Strong Yes, věci, které tady musí být, a Strong No, které tady nebudou. A vlastně v tom poli mezi tím jsme se pohybovali, bylo to dobrodružství pro něho, protože otevíral archívy, on měl samozřejmě zažité některé věci, které je zvyklý vystavovat, publikovat v časopisech, a já jsem chtěla úplně jiný úhel pohledu, takže to bylo, myslím, že i pro něho zajímavé, jak se dá na jeho dílo dívat jinak, možná řekněme víc z toho fotografického úhlu pohledu, než jenom to, že jsou to třeba slavní lidé, které fotografuje, takže myslím si, že to bylo pro oba dva dobrodružný. Dílo Bruce Webera nekončí u fotografií. Vytvořil i řadu dokumentů, krátkých filmů, ale i hudebních klipů. Nejvíce mi líbí tedy kontrast mezi těma barevnýma a černobílejma fotkama, protože pan Weber je známý zejména teda jakoby podle těch černobílejch, ale je krásný vidět i některý ty barevný a právě proč si vybral tu barvu. A potom z celé výstavy, jestli to můžu takhle říct holisticky, tak se mi líbí, jak je to vystavený v těch prostorech právě tady jako v Domě u kamenného zvonu. Přijde mi opět hezký ten kontrast mezi tou starou budovou a tím novým médiem té fotografie. Já jsem ho doteďka moc neznala, ale od teďka se mi hrozně líbí, že spojuje vlastně reklamní umění se svojí volnou tvorbou a neděláme s tím žádný rozdíl. A že to tak spojuje fluidně, což se mi na tom líbí, že to dělá podobně jako Warhol. Dnešní vernisáže se zúčastnila skutečně velká spousta lidí. Spousta z nich jsem dokonce přijela cíleně ze zahraničí. A není divu, když se jedná o doposud největší evropskou retrospektivu tohoto autora. Otevírací doba je každý den, kromě pondělí od 10 do 20 hodin a vstupné základní je 200 korun, snížené 90. Ten pozitivní pohled na svět, který Bruce Weber má už úplně od začátku kariéry, kdy začal na konci 60. let v New Yorku se učit fotografii u tehdy slavné pedagožky Lisette Model, která mu říkala, ať se dívá na lidi pozitivně a ať hledá to pozitivní v nich a ať je to v čemkoliv, co fotografuje. Podle kurátorky Heleny Musilové lidé odcházejí domů z této výstavy s pocitem radosti. Výstava potrvá až do 19. ledna nadcházejícího roku, tak si udělejte radost a nenechte si je ujít. Pro Aplaus TV Anna Šmejcová.